Vlastně tady dneska měl stát jenom Tomáš, ale my jsme jako vystoupili celá třída, abych vám ukázal jako naši nový trička. Takže dobrý večer. Je mezi námi člověk, který není zas až tak člověkem. A právě proto vám musíme pustit video, které již odhalilo přímo neodhalitelné. Honzík pustí. Kluci ještě. Pojďte sem. Pojď sem. Abych tady rád poděkoval Tomášovi za tohle video. Celý to byla jeho práce. Teda, ještě, tam byl nějaký ten kompars. No, taky. Ale vzhledem k tomu, že ty titulky probíhaly trošku rychlejc, tak bych se vás rád zeptal, chcete to vidět ještě jednou? Jo, nebo ne? Tak ne. Co znamená? Jo? Jo?